Můžem. Dobrý den, děti. Dneska se budeme učit velké psací z. A to velké psací z se nám skládá zase z vlnky, z kličky, vracím se zpátky jako úlo, klička a spadla do jamky a vylezla ven. Takže jdeme na to. Druhá pomocná linka, vlnka, očíčko, hodně se vracím zpátky, očíčko a spadla do jamky a vylezla ven. Až budete mít nacvičené písmenko z do předstupenky, tak se vrhneme na slova do vstupenky. A první bude hrdina s kordem a tomu říkáme zo. Další jméno bude holčička, která se jmenuje Zina. Hodně podobné jméno, ale je to Zita. Zita. A teď už budou dvě dlouhá jména. Holčička se jmenuje Denka. A poslední holčička, já ji napíšu sem, protože jsem doma se hodně špatně píše, a bude to Zuzanka. Děti, když píšete, chci vždycky slyšet, co píšete. Každé písmenko si říkejte přesně, jako jsem to dělala já. Natočila jsem vám děti, jak si říkají, když píšou. Držím palečky a mějte se krásně. Naschledanou.